teďka uvidíme tu snižující branku na 3-1. Ano, tady to byl Šmerha, první jeho gól v utkání. Tady sledujeme Vampola a to byla ta přesilovka 5-3, kterou sice nevyužili slávisté, protože akorát skončil ten trest a pak pokračující přesilovka 5-4. Tady Kuták výborně vybojoval kotouč a Šmerha zakončil. No, to je ten gól znovu. Tady ještě gólová situace, kdy střelil hat-trick Šmerha a to byl ten snižující gól na 4-5, pak přišel ještě gól. Ale tady vidíme ještě jednou tu situaci gólovou.